Takže ahoj, vítejte u dalšího videa z Minecraftu. Teď jsem asi 4 nebo 5 dní nenatáčel, je to kvůli té rýmě, kterou jsem měl v tom Mountain Blade, co jste viděli. A rýma bohužel trvá stále, ovšem je to lepší, už slyšíte, jak mluvím trošku líp. Tak jsem se rozhodl, že už prostě po té době už něco natočit musím, takže jsme tady zase na Magerosu a dneska mám v plánu, respektive, abych nepředbíhal. Koupil jsem si parcelu tady. Slyšel jsem píst? Já jsem slyšel píst. Musím to stálo? No, já jsem tady koupil parcelu. Parcelu na obchod. Tohle je jakože obchodní čtvrť. Zatím je tady koupená jenom jedna parcela, kromě té mojí. Je to tadle, ale taky tam zatím nikdo nic nepostavil, Vorty. Vorty tam zatím nic nepostavil. Tady jsou nějaké pravidla o tom, že nemají tam být pasti, nemáte se zabíjet, nemají se klejmovat a takové věci, prostě tady je bezpečná zóna. Zakupovat parcely na webu. Má to být ve viktoriánském stylu, někde tady píšou, možná... Někde to tady... Já bych to musel hledat. Ale tak si to teď pauzněte, můžete se všechno přečíst, někde tady píšou, že to má být viktoriánský styl, který je tady. Já jsem z toho moc jakoby na první pohled nepoznal, co to je, ale... Cože? Obchod... Jo, obchod se dorába. Ale potom jsem koukal na net a co jsem se našel, že je zhruba viktoriánský styl, tak má to být něco jako takový jakoby, no řekněme, malinký zámečky. Takový zámečky, že má to nějakou věžičku třeba, s hodně sklatami, hodně tam jsou jakoby sloupky a takové věci. A vzhledem k tomu, že já jakože architektonicky nadanej vůbec nejsem, obzvlášť ne v Minecraftu, a představivost ohledně těle z těch stylů jako mám taky mizernou, takže to, co tady postavím, bude opravdu ošklivý. A dost možná se to ani nebude podobat viktoriánskému stylu. Jako, až tady dostavíme, jestli to dostavíme, tak vůbec mi nebude vadit, když mi do komentářů napíšete, jak to má, co mám změnit, aby to vypadalo líp a tak. Je to tady v tom údolí a jdeme na to. Já tady mám truhlu věcí, které jsem si sem už vzal, jakože by se mohly hodit. A začneme. Takže, co má mít viktoriánský styl? Rozhodně ne listí. Můžu rozkopat tyhle? Můžu asi. Počkat. Můžu? Jo, tohle to je taky moje. Dobrý. Mě z toho padly dva? Já můžu klonovat bloky, to je díky mému mining skillu. Už to tak nejde. No. Zase to takhle si můžu naklonovat stone bricky. Počkat. A můžu to udělat jakože z toho, co položím já? Ne, to nejde už. No. Takže. Za prvý mám tady dřevo, musím si udělat workbench, ano. To je základ. Základ skladiště, základ všeho. Takže ve workbench si postavím asi, počkat, mě by se šekl nějaký kobl. Kobl si můžu nakopat s Fortunem, když... To je asi blbost, co? Já si spíš pro něj zaletím domů. Už jsem si tady setnul home, musel jsem jeden home smazat, protože už jsem měl plno, takže nemám hrabovací home, mám home. Já vám je ukážu. Já mám vrch, to je tam nahoře, na tom našem baráku. Ves, to je tam dole pod barákem v té vesnici. Mine, to je dolování, mine 2, tam používám lopatku a lepším si level excavation, nebo jak se to čte, prostě lopatkování a pak to mám co dál. A trh, a to je teď tam, jak jsme byli, že ano. Takže já si tady naberu nějaký kobl, to by mohlo stačit, ale radši jsem trošku víc. Pardon, já už to sice tolik nemám ucpaný nos, ale za to se mi dostavil kašel. Já vždycky, když dostanu bolest nosu, nebo nosohltan, nebo v krku, tak vždycky se s tím dostaví hromada dalších věcí. Kašlání a takové věci, takže tady budu občas trošku kuckat. Takže pro začátek. Rozhodně je potřeba mít nějaký prostor okolní. Ten já bych... Tohle to je moje, nebo ještě už ne? To už není moje, že ano? To už není moje. Takže, co já chci udělat? Rozhodně chci využít hodně prostoru, protože plánuju tu udělat velký obchod. Takže, rozhodně tady chci mít dva bloky okolo hlíny, trávy. Takže já tohle to odkopu. Hodím tam místo toho hlínu, když možná tohle to je, že by to možná měl nechat. A na to kašlu, já si tam prostě hodím hlínu.
Bude to vypadat líp. Mě napadá, že já možná jsem si nevzal hlínu. Jsem si dával schválně pozor, abych měl všechno v té truhle, abych s sebou vzal všechno na to natáčení, abych nemusel potom lítat sem a tam. A jak vidíte, už jsem zapomněl na kobl, určitě jsem zapomněl i na další věci, třeba tu hlínu, já si teďko nejsem jistý. Takže se mrkneme. No jistě, že. Takže have home, letíme pro hlínu. Rozhodně. A ještě si budu sezít normální dřevo. Já mám to oukový, teda ne to oukový, to bryčový, to břízový. Ale mě se bude hodit i nějaký normální. Nějaký právě to oukový. Protože to bude se hodit na třeba židličky, jakože další věci. Tak já se musím tady něco najít. Tady dejme tomu dva staky kmenů by měly stačit. A hlínu. Kde pak máme hlínu? Teď se mi to laglo. Dobrý, už to jde. Takže tady je hlína. Tak vidíte, z hlíny máme opravdu hodně, tohle všechno je plný hlíny. Nemáme co s hlínou dělat moc. Ale nikdy nám nedojde, takže home trh. Home trh. Tady dobrý. Tak. Teď to tam vyházíme teda tou hlínou. Má to jako v budoucnu bude tráva, a to je účel. A já jsem tady trošku mysnul párkrát, ale to nevadí, to odkopu prostě. Tak. Tady jsem mysnul. Tady. Tady. Takže, další věc je, že potřebujeme udělat nějakou jakousi verandu. To bude teda, řekněme, jaký je to široký ten přístup. To bude štyrkový, budeme to mít velký. Bude to takhle veliký. Je to štyrkový, že jo? Ano. Tak, další schody. Ty bych udělal rád, ty právě, že bryčový. Takže si uděláme bryčový schody. 40 by mělo stačit zatím. Takto. Takže tady bude jakoby tady veranda nějak. Tady ne. A samozřejmě bude to, přemýšlím, jestli to udělám symetrický nebo ne. Ono lepší by bylo, kdyby to nebylo. Nebude, já už jak tu udělám. Veranda bude takhle. Bude takhle dlouhá a tady už budou dveře dovnitř. Ty budou dvojkový. Rozhodně. Tady bude jakoby ta veranda. Takže tam hodíme dřevo, aby to bylo hezký, ano. Tak já to mám v Chromu, mám otevřený obrázek toho, abych mohl, když tak jsem se našel nějaký hezký baráček tam, abych mohl když tak to dělat podobný, abych měl prostě vzor, takže si nebyl úplně teďko jistý. A to už jsem, takže já tady dám plůtky. Tak počkat, tohle to už bude zeď baráku. Tohle už bude zeď baráku, který uděláme si půdorys. Uděláme si půdorys. Tady bude taky místnost, rozhodně. Máme dost malá, koukám. Bude místnost, bude to až takhle dozadu. Nepážet místo toho koblu by možná byl lepší stone brick, ale... Nejsem si tím jistý. Ten kobl taky má něco do sebe. Ale my jsem ho viděl tam na tom vzoru, tamhle. Se podívám, počkat, jak ono to tam je, u toho vzoru. A to, já se nepovedu, tak tohle spodní je jakoby, no jasně, všechno, celé to spodní vrstva je z těch koblů. No, tak já to udělám taky tak. A vnitřní zdi už začnu stavět z tohohle. No, tady je to zase hezčí, než mám já. Já to budu mít takový strohý, hrozně takový. Rovný, hranatý a ne moc pěkný. Já to si neumím dělat jinak. Tak, v tom případě stone brick. Já si budu se vyrobit, ale nevadí. Stone jsem si vzal hodně. Ještě mám nějaký v truhle, když tak. Tak, tady už teda taky bude stone brick. Uděláme si... Počkat, ještě si uděláme... Ještě si nejdřív uděláme podlahu, že ano. To by mohlo být záhodno. Tak, podlahu. Hop, hop, hop.
Tady budou dveře, jasný. Přemýšlím, jestli ve mně třeba udělat ještě nějakou příčku, něco, co by to rozdělovalo, ale asi ne. Ale plánuji udělat aspoň jedno patro ještě výš a plánuji i udělat sklepení kvůli prostoru, kde bude jakoby další truhly na obchod. Ale to až to předbíhám, to zase nejdřív musím postavit tohle, že ano. Tak. Napadá, že tady možná bych to měl mít oplocený s tím jiným barákem. To udělám rozhodně, to oplocený mít chci, teď jsem tady udělal něco zvláštního. To oplocený mít chci. Což ovšem znamená, že musím posunout tady tu řadu. A já nemám sekeru, no dobře, tak si asi zrolí ten pro sekeru překopat rukou, třeba trvá celkem dlouho. No jo. To poletím domů a bude to rychlejší. Tady hezký. A až tady budou i jiný baráky, to bude ještě hezčí. Ale to chvilku potrvá. Takže, jsem to říkal, že chci sekiru, dobře. Vezmem si nějakou sekiru, vezmem se tedy nějaký diamantovou. A víte co, já ji oenchantím, aby s 30, protože ono se to vyplatí, protože má tam skočí nějaký unbreaking, nebo efficiency a, no, lepší je unbreaking, když vám tam skočí, protože ona vám pak dlouho vydrží. Ale to asi jakoby víte, no, co dělá unbreaking, to vám asi vysvětlovat nemusím. Takže, tady vymlátíme lahvičky. Ono vždycky strak lahviček dostanete, když budete hlasovat na serveru, což je super. Protože jednou za 2 hodiny můžete získat strak těle lahviček, takže levely nejsou až takový problém. Skoro 30. Ještě jen jeden level. A to dohážím všechno. Hele, 2 staky lahviček a máte 30 a kousíček. Tak, šup. Ano, Unbreaking 3, Fortune 2, Efficiency 4. Nevím, k čemu je tam Fortune, ale budiš, proč ne? Home, trh. Se napiju, když dovolíte, abych se vám tady nezakuckal, protože jak mám ten kašel, tak mám sklony ke kašlání. Celkem dává, že když mám kašel, tak mám sklony ke kašlání. A pití ty sklony oddalu, jak když nemám sucho v krku. Tak, jsme tady. Tady to teda odkopu. Jak krásně rychlý, vidíte to? To je něco jiného, než kdybych to dělal rukou. Najím se. Protože hladovím. A jdem tam doházet ty kovly. Jsem myslel, že už jsem u konce. Takže. Tohle je jakoby půdorys. To nevypadá až tak špatně. Jenom bych si mohl vzít vzor z toho, příklad z toho vzoru a udělat tady trošku jinak ten vstup. No, dejme tomu, že to uděláme takhle. I když oni, jak koukám na net, tak oni to mají taky trošičku jinak. Já to udělám, jak to mám s tím netem, ať to nemám úplně stejný, ale nevím, jestli to úplně vyjde. Jaký ono to tam je? Ono to tam je... Tohle není dobrý, ne. Tady musí být... Když já jsem zadu rozkop nějaký blok, tyjo. Takhle. No, to by nemuselo být vůbec špatný, tohle. To by nemuselo být vůbec špatný. A já tady pomalu začnu asi dělat nějaký typ údory, trošku tohleto. Ať se nám to začne trošičku rýsovat. Tak to. Cti, tak se tomu říká. Tak, a řekněme, že tady ten, tak řekněme, představme si, že tam už to je hotový, jakože není, ale já nejdřív si chci udělat okna, taky budu dělat potom, ale já si tady chci udělat nejdřív tenhle tu jakoby verandu, udělat tam nějaký zastřešení, aby to vypadalo hezky, a na to nepotřebuji mít postavený zbytek baráku, že ano. Ale já chci začít verandou, takže, tady to dostavím, řekněme, ať to zepředu vypadá, tak. A teďko, já ještě musím udělat jedno patro, protože ta veranda bude o kousek vyšší. Hop, hop, hop. Takhle. To by šlo. Takže tady rozhodně bude sloupek.
Dva takhle vysoké. Ups. Tak, tref se. Ne. Konečně. Takhle bude sloupek. Stejně vysoký sloupek bude i tady. No moment, tady mi to trošku nevychází. A já to udělám stejně. Tady mi to totiž, by se mi to komplikovalo. Oni by se tam ty žebříky na sebe navazovali. Já se pánoval, že bude sloupek totiž i tady. Oni teda ty ploty, ne žebříky. Oni ty ploty by se mi na sebe navázali a nevypadalo by to dobře. Takže to necháme takto. A teďkon potřebujeme udělat teda nějak, jak ono to vypadá. No, to bude zajímavý. Ale mi to bude ošklivý. Ale zkusíme to. Tak to. Jejda. Šup. Šup, šup. Tak, dobrý, teď to zde. Doufám, že se mi to tam zakroutilo, jak mělo. V podstatě neuvidím, musím trošku z dálky. Jo, zakroutilo se mi to správně. Že tohle nevypadá jak viktoriánský styl, to vypadá jak válečný bunkr. Ale až tam dám sklad, tak to bude vypadat líp. Tak to bude vypadat mnohem líp. Ale tak nejdřív hrubou stavbu a pak to začnem, že ho dolazovat, dolaďovat. No jak se to říká, no. nic moc, zkusíme to vylepšit trošku, kde mám, tady to mám. Uděláme rám dveří, uděláme vystav, jakoby obestavěný tímhle. To by mohlo vypadat celkem dobře. No, řekl bych, že je to lepší, ale nevím, jestli to vypadá jak viktoriánský styl. Já se ještě podívám, tamhle. Když napadl nápad, že bych Stonebrick nechával jen výjimečně, a to takhle v rozích třeba, nebo fakt jen málo. Jak vidíte, ono tady taky není moc, jakoby. No vlastně je? Jak to je? Tak divný. Tohle bude ošklivý, tohle mi nejde. To je zvláštní. A to je to dobrý náhodou. Jež, to bude ještě něco, tohleto. To bude ještě něco, to myslím, že aby to bylo dobrý, tak minimálně 20 dílů toho musím udělat, protože jinak to bude furt hnusný. Takže tady uděláme rozhodně ne. Ale jo, já to tak udělám, Já tohle z toho odkopu. Tady budou, že i tady, bude zase ty lesty. Tady budou taky kmeny. Tam jsem vynechal ten spodní, že jo? No jasný, no. Ten taky. A sklo budu potřebovat. Možná bych se mohl přesunout tu druhou dovnitř. Napadá. A zatím ne. Zatím ne. Sklo. Ještě otázka, jestli chci mít skleněný. Jestli to chci mít ze skleněných destiček, anebo ze skleněných bloků. Patří to dřevo, kde je? Co nepotřebuju? Nepotřebuju trošky teď, trošku odberem nakonec. Takže zkusíme tam dát bloky. Mám Silk Touch? Ne, mám Fortune, ale on nevadí. Bych se mohl vzít doma jiný krumpáč, tohle není úplně ideální na tohle, co ten... Vidíme se, jak to vypadá ze předu. Vidíme tam dveře, ty myslím, že jakoby ten vzhled změní hodně. Takže já mám dvoje dveře, zatím jenom dvoje, ale potom přiberu, protože budu potřebovat rozdělovat nějak místnosti, teď to mám jenom že do vstupu. A mrknem se na to. No, ale to už je o něco lepší, furt ne, to není úplně dobrý, ale už to lepší. Dále bych mohl dát semhle, prosklený okno velký. A tady už nebudu dávat dřevo, možná sem dám dřevo, ale tam doprava už ne. Zkusíme sem dát dřevo, jak by to vypadalo se dřevem zde. A se sklem zde. A asi udělám bloky, já ty destičky nemám rád. Já je nemám rád. Hele, to vypadá moc špatně, co? To vypadá celkem dobře. No, to je dobrý, to je dobrý. To se mi líbí. Nemám se uktač, promiň sklo. Pozdravuji v pekle. Takže, teda uděláme základ těch zdí, uděláme to ze Stonebricku a pak to překopeme patřičně, aby to vypadalo nějak dobře. Uděláme tam něco, aby to vypadalo dobře. A zatím nejdřív dáme ze Stonebricku. Takže takhle to bude vysoký rozhodně. Tak a
tady bude strop. A mě dojdou stone, mě dojdou, ne, ještě, jo, došly mi stone bricky, dobrý, takže musíme dolů. Uděláme si dva stacky stone bricků. Šup, šup. Tak, uděláme si dovnitř nějaký žebřík, který jsem nechal tam. Hele, já to udělám zatím takhle. A pak to zazdíme. Žebříky budu potřebovat, možná bych tam udělal schody. A pro začátek uděláme žebřík, potom tam když tak hodíme schody, když to půjde. Ale ať začínáme od těch jednoduchých věcí, že ano. Když mě omluvíte. Každací pauza, pardon. Jsem na chvilku vypl mikrofon, to bylo možná slyšet, ale... Jo, teď mě napadá, že já bych tady mohl udělat balkon. Já tady udělám balkon, který bude vypadat takhle. Tak, tady budou dveře jedničkový, to bude jen takový design. A uděláme podlahu, to bych udělal. Možná budu trošičku... Čekat, trošičku odvážnej. A... Že bych udělal ze stone... Ne, to ne, to nevypadá nikdy dobře. Uděláme ji zase z bridgewoodu. Čo bridgewoodu máme hodně, tak to nebudu muset dělat. Bo jo, já vím, já to ještě změním potom. Já udělám z bridgewoodu, udělám tohle patro. A to nižší patro udělám, respektive podlahu v tom přízemí, udělám z toho hladkýho z pískovce, ano, tak se tomu říká. To bude hezký, to bude podle mě hezký, on je takovej matnej, takový příjemně světlej a nebude to všechno takový jenom bílý. Jak to tady zatím je. Tohle odkopu. Tak to... Tak. No, jsem si zazděl, že příkaz nějaký dobrý. Kde je? A, trfa. Tak jo, v tom případě já se teda tady vezmu, odložím si ten kobl, odložím si tohle, toho tolik nepotřebuji, vezmu si tohle. A jdeme na to. V tom případě tohle z toho musím všechno skopat. Ještě jsem si vzal tu skirku, co? A bude to vypadat dobře, podle mě. A jdu počkat, do toho udělat schody? Oni to nejdou udělat schody, mám, ty už mám pocit, ne? Ale to by nemusel být problém. Ale vydá jdou z toho udělat schody. To mi stačí 4, se nepletu. Hele, já tam hodím nějaký trošky, protože tam tma. To mi celkem irituje. A řekl bych, že i vás, protože vidíte velký kulový. Tak. Nejdřív ten interiér udělám, protože tam je dobře vidět, jestli je to dobrý nebo špatný. A pak udělám ten venek nějak. Ale nejdřív ten vnitřek. To je pomalý. Jo, tady nefunguje sekírka. Jo, já myslím, že to není špatný, že je to takový dobrý. Mně se to teda líbí. Ještě to není, nevidím celý, to taky bude trošku jiný dojem, ale zatím se mi to velice líbí. Zatím se mi to zdá fakt hezký. Ačkoliv, počkat, já nemám možná použít tenhle smutit, ale ten normální, co? Jinky to jsi nevymyslel. Kašlu na to, nebo počkej, to vypadá ze zora, vypadá stejně. Ježišmarja. Aspoň, že mám super breaker. No, dobrý. Takže, F home. A tenhle je totiž takový vzácnější. Protože já, co já vím, tak se nedá vyrobit, nebo dá, já teď nevím. Ale u toho druhého vím určitě, že se dá vyrobit z obyčejného písku, to vím jistě. Takže, no, tenhle ten, sunstone. Čekat, tady já mám plný inf. Ježišmarja. Tak, ale já nebudu nejspíš potřebovat tolik toho hladkýho, takže já se tady odložím. Tenhle, já vlastně nebudu potřebovat žádný ten hladký asi. No, necháme si to a vezmeme si, děláme si dva stack toho ještě. Stack tohohle z toho. A letíme home trh. Já se napiju, využiju času teleportace. A trošku víc než jen ten. Bude 8 vteřin na odvíčkování flašky.
napití se a zavíčkování flašky prostě nestačí, obzvlášť když máte takovou ohromnou dvoulitrovku. Tak vidíte, vypadá to úplně stejně, jenom z boku to vypadá jinak a tady bok vidět nebude, takže v pohodě. Ten Superbreaker mi tady dost usnadnil práci, musím říct. To o tom žádná. Tak, paráda. Tamhle. Nejda, jsem se netrefil. Tak, další. Zde. Ups. Ty běž pryč. A teď půjdete pryč ještě vy. Ještě vy půjdete pryč. A vy taky půjdete pryč. A místo počkat, teď mě napadá. Jo, ale on se z toho udělá ten správný, dobrý. Ale mě nebudou stačit, já budu třeba ještě dva navíc. Takže musíme si vyrobit ještě o něco dál. Víc těch. Tady. Tak tohle mi bude stačit. Já tím nechci moc, vlastně. Mohl bych tím plítvat, ale ono proč, asi já bych to nepoužil. To spíš využiju ten pískovec. Takže bych se musel chodit pro nějaký zásoby, ale navíc předělat to můžu kdykoliv. Dobrý. Tenhle ten ne, tenhle ten. Paráda. Tak, já bych řekl, že dobrý. Možná to není viktoriánský styl, ale pokoušel jsem se o tom, moc to nevyšlo. Ale tohle mi prostě nikdy nešlo. A tady uděláme za prvé. Trošku už bych to vyšší patro zmenšil, takže ten balkón možná bychom mohli udělat až takhle přes tohle, protože tady už jakoby nebude. Takže to teď bude končit tady. A tady to vypadá divně, jakoby, co? Necháme to a uděláme tam ještě jakoby jedno patro. Takže to bude zde, tak bude takhle zeď. Šup. Zatím zazní, to se potom předělá. Takhle bude zeď a někde v ní budou dveře ještě. Jo, dveře. A zase vedle. Dveře musím udělat dolů, to mě napadá. To jsem nějak... Hele, acrobatic skill, jupí. To jsem nějak zapomněl. Tak, okej. Dobře, dveře řekněme, že budou. Tady uděláme taky dvojkový, proč ne? Nemusím říct, kde je střed. Střed je zde a zde, že ano. Jo. Takže. Tady budou toršky nějaký na tom. Bylo světlo, rozhodně. Potom žádná. Jo. To je dobrý. Mě to bude chtít ještě... To je špatný, ale nikde stavění nešlo. To je vždycky hnusný. Uděláme zase kamenný, dřevěný rám. Dveří. Šup. Kde má být ale tenhle nakloněnej. Budem se tamhle překopnout, tohle ten. Takhle. No, to je dobrý. Tady bude zase sklo. Vypadá, že pod tím škem by mohl být stone brick. Ale ne, to by vypadalo divně v tom stropě dole. To necháme takhle. A tady máme taky pruh skla. Tak a ještě musím dosklít tady spodek, protože tady ty zdi jsou všechny takový ošklivý, že ano. Takže. Přemýšlím, jak bych to udělal. Aha, možná mi to napadlo. Tady prostě bude sklo. Jo, ale kam pak dám truhly, když bude všechno skleněný. Jajajajajajajaj. Tak to zase jak je neoptimální. No. Jajajajajaj. Kam pak dám truhly? Tady jsem plánoval, že budou truhly, ale tady je sklo, že ano. Mohlo by být tady takhle. Počkat, jak to uděláme, aby tady mohly být truhly? No, to jsme trošku nedomysleli. Jak to uděláme?
Uděláme to. Jo, já už vím, jak to uděláme. My to uděláme, že tenhle barák bude čistě designový, bude tady nějaký interiér. A potom ve sklepě budou dvě, tři patra, možná čtyři, možná ještě víc, kde budou prostě truhly a tam bude obchod. Takže tady nahoře to bude design, čistě design. A dole pod zemí to bude obchod. Já jsem taková dobrá cesta, protože já asi nedovedu si představit, jak do tohohle z toho designu nacpat velké množství těch truhel. Ale mi to ani nejde. A já chci mít velké množství truhel, protože chci právě hodně věcí. Takže to musíme tak bohužel udělat. A ono to nějak extra nevadí, podle mě. Čeká, tady to rozhodně musí být symetrický, takže tady bude sklo, absolutně. Tak i tady bude sklo. Rozhodně. Tady bude zase teda stone, zase kmeny, dřevo. Šup, je to na stejno, je to na stejno, dobrý, OK, a pak ještě semhle nacpeme takový proužek skla, tenkej. Pro něj by to nemuselo být špatný. Podle mě by to nemuselo být špatný. Čekaj, že je na čas, abych tohle přesunul dovnitř. Tak jo, já to přenesu dovnitř. Semhle třeba, ale to je jedno, že jo. Vložíme si tam všechny věci. Nemám bordel. Budu si na kuře potřebu. Kuře se nosím vždycky. Tak, ještě. No, počkat, tak to vykopeme takhle. To je nejrychlejší. Paráda, mám to všechno. Ještě workbench budu potřebovat, pojď. To zavřu a jdem to dodělat. Musím to odložit všechno. Workbench tady teda taky musí být. Plot ne. Workbench, do ní nechci. Takhle. A pak ještě máme nějak plot tady. Teda plot, sklo. A to máme ještě dneska. Čekaj, tady bude jedno okno, že jo? Tady bude, to jak nevychází úplně. Tady je druhý. Tady to bude jak? Tady je to úplně blbě. Tady bude takhle tady. A žebřík uděláme nějak ke straně nesymetricky, ale ono to nevadí. To udělám úplně někam jinam. Takže já ještě dodělám ty okna. Sklo nemám, vlastně já jsem si všechno odložil, takže sklo. Šup. Paráda, ještě zde. Ať jsem se snažil udělat viktoriánský styl, tak si nemůžu pomoct, ale podle mě to je prostě to, co se tady udělal, je krychle, kvádr, který sice jakoby má nějaký ten nádech toho možná, ale furt je to prostě kvádr. Ale to je dobrý náhodou, mně se to zdá, že je to v pohodě, ještě to budu muset dodělat, ale to už si ukážeme příště, a nebo to možná udělám mimo video, to se ještě ne, to ještě se budu muset rozmyslet. A jestli to já mimo video, tak vám rozhodně v příštím díle ukážu, jak jsem to tady udělal. Takže, já doufám, že se vám dnešní video líbilo a my se uvidíme příště. Takže, čau.